Jo, to ne, ty, pane, já to jenom zkusím si tady tak natočím, že jsme v kuchyni. To patří dolů. Já do polívku. Normální teplota na kuchyni. Pracovní teplota. Pracovní teplota na kuchyni. Abych nejel, kádě. Dvoživost, normálně. To není no, podle pana ryby to není asi o život. Podle pana ryby má být krásně úplně. Pane ryba to má zjištěný. To bude nádherně, že fouka nebude, že nic. Pane ryba to má zjištěný. Jestli nevíme, jak jsou to